Nazdárek arachňáci. Dneska máme další zajímavé téma z toho, co vlastně doma vůbec máme, a já si myslím, že je na čase, abychom si představili gekončíky noční. Ještě než se k těm potvůrkám barevným dostaneme, tak vám chci strašně moc poděkovat za to, že nás sledujete, sdílíte, a pro ty, co jsou tu noví, tak vám jenom připomenu, nezapomeňte si kliknout nahoru na ten zvoneček, abyste vždycky dostali upozornění na to, když budeme dávat další nová videa z různých těch našich zvířat, co tady vůbec doma máme. Lidičky, pojďme se zamyslet nad tím, proč zrovna název gekončík noční. Já bych řekla, že to bude vypovídat něco o jeho vlastnostech. Co to asi tak může být? Ono to tak opravdu je. Jedná se o noční zvíře, proto ten název gekončík noční, je to zvíře vlastně s noční aktivitou. Tudíž ho uvidíte pouze a jenom, když má vypnuto. Gekončíky noční můžete chovat několika způsoby. Je možný, že jim výhřev zajistíte tepelnou žárovkou, což také není špatně, ale mně osobně se osvědčilo mít zdroj tepla jako keramický zářič a topnou v podložku. Obě dvě tyhle ty věci fungují perfektně, protože tyto zvířata pak neuvidíte capkat jenom večer, když se zasne, ale vidíte je capkat i během dne. A ještě k tomu, ta výhoda toho všeho je, že budou mít ty stejné podmínky, jako když jim tam dáte světelnou výhřevnou žárovku. Jako první se pojďte se mnou podívat na naše prťata. Jsou 2 dny stará a hele, vidíte ty barvy? No není to nádherný, ale zdání klame, protože tahle ta barva jim opravdu nezůstane. Proužky se rozpadnou, zůstanou jim tečky a vlastně budou úplně jiní. My osobně je chováme takhle v plastových boxících, samozřejmě postupem času se rozdělují podle velikostí. Nepoužíváme žádné ukryty, jelikož prťata máme v samostatné místnosti, kde je vlastně nikdo neruší, nestresuje. A aspoň si jim ty skákavý potvory, kterými je krmíme, nikde nemůžou zahrabat. Samozřejmě nechybí miska na vodu, která je teď odstraněna, ale za mě je to ready. Jo, a ještě něco k tomu úkrytu. Pokud těm zvířatům dáte ty podmínky, které potřebují, což je klid, tmavší místnost, to, že tam nebudete věčně chodit, budou rozdělený podle velikostí, nebude jich v jednom tom boxíku, nebo ať už je máte v teráriu, nebude jich tolik, aby se stresovali navzájem, tak není důvod, aby tam ten úkryt byl. Jednak se jim do toho budou schovávat cvrčci, můžou se schovat za ten úkryt, jo, umláďat. Mně přijde, že je úplně zbytečný dávat tam nějaké kousky kůry, větve. Sterilita je na prvním místě, což hygienicky je nejjednodušší, mít plastový box, obyčejný papírový útěrky na spod, dá se to perfektně vyčistit. A samozřejmě, co nesmí chybět, je ta miska s vodou. Ale když samozřejmě máte v místnosti, kde jsou malí děti, kde trávíte většinu času, tak ten úkryt je důležitý, aby se mohli schovat a nevnímali ten ruch okolo. Ale pokud je to v místnosti, kde skoro nikdo není, tak není důvod, aby ten úkryt opravdu byl. No a aby jsme tady jenom nemluvili a nic si neukázali, tak se přesuneme přímo k ním. Jak jsem slíbila, jdem si ukázat, jaký jsou to nenažranci. Můžete vidět, že už tady stojí v pozoru a čekají, co jim přiletí. Oni už to velice dobře vidí, podívejte se na to, a jak jsou úžasní lovci. Pojď si pro papu. No. Super, šikula. Občas mi přijde jak bezedný, protože to člověk, aby tam furt něco sypal a házel. Jestli vidíte po levé straně takovou tu plastovou věc s otvorem dovnitř, ona ta plastová věc, je to kladiště. Je tam daný z toho důvodu, jednak se ten gekončík v době slíkání líp slíkne, protože vevnitř je písek s rašelinou a díky tomu, že je navlhčený, tak oni, když se slíkají, což jste některý mohli vidět, že jsou takový zašedlí, tak si tam nalezou, natáhnou do sebe vlastně tu vlhkost a pak nemají problémy se svleky. No a za druhé to slouží vlastně pro kladení vajec.
My máme ocet samce už odebranýho pryč. Dali jsme ho na stranu, aby holky většině neprudil a neotravoval, aby se taky chudinky mohly odpočinout, protože nejde, aby furt jenom snášely vejce a aby se z nich staly pomalu slepice. I když se říká, že gekončík noční je taková malá slepice, protože klade vejce vlastně pořád dokola. Kromě období zimování, kdy vlastně spí. Říkáte si, je, ten je krásný, ten je žlutej, ten je zase puntíkatej, no a ten má na sobě takové různé fleky. Jo, super. Jedná se o barevné mutace. Barevných mutací je strašná řada, tohle to je už pro vyšší dívčí. Neříkám, že se tak v tom jako vůbec nevyznáme, ale můžu vám s radostí oznámit, že v tom taky chvilkama plavu, protože těch mutací je neskutečně mnoho a my vám kvůli tomu dáme dolů pod příspěvek, odkaz přímo na jedny krásné webové stránky, teď tady nebudu úplně jmenovat, ale má to tam nádherně vysvětlený, má to tam rozdělený, takže se v nich vyzná i úplnej like, což je paráda, za mě fakt top 1. A tam si budete moct vybrat to, co se vám líbí. Pokud si to hledáte jenom pro sebe jako pro mazlíčka, tak vám to v podstatě může být jedno, nemusíte řešit žádnou genetiku, pokud prostě nechcete odchovávat. A vyberete si třeba žlutýho, puntíkatýho, to už je na vás. Ale pokud už se rozhodnete proto, že si založíte skupinku a chcete si zkusit gekončíka nočního odchovat, tak je důležité znát jeho genetiku. Pokud už se rozhodnete založit si nějakou tuchovnou skupinu, tak genetika je fakt, ale důležitá. Musím to tady zdůraznit, protože pokud vezmete vejce a pomeranč, tak z toho prostě nic nebude, takže musíte dávat stejný na stejný. Takže pokud se rozhodnete odchovávat třeba s Anglou, tak je dobrý na něj dát super hypo. To znamená žlutá barva na žlutou barvu, puntíkatá barva na puntíkatou barvu. Proto je hrozně důležité vědět, z jaké genetiky nebo s jakou genetikou to zvíře vůbec je. To, co jsem vám právě řekla, bylo fakt zjednodušený. Bylo to prostě v jedné kostce, bylo to, jak kdybych to vysvětlovala tady Honzovi, protože ten stejně by nepochopil, co mu chci říct, ani takhle zjednodušeně. Ale opravdu, ta genetika je pomalu jak vysoká škola. Takže pokud chcete odchovávat, naučte se napřed genetiku, dejte si to dokupy a potom si pořiďte gekončíky. Nudíte se! Kupte si bevítka bývala! Jo, a ještě jedna věc k té genetice. Genetika je pěkná svině. Protože když jsme si pořídili první gekončíky a pořádně jsme o té genetice vlastně nic nevěděli, tak nám z toho lezlo úplně něco jiného, než jsme předpokládali. Takže prosím, studujte. No a pak si můžete pořídit gekončíky a díky genetice budete vědět, co vám z toho jednou vyleze. Teď se dostaneme k tomu hlavnímu. A to je, víte co? Jde o to, že když budete mít doma gekončíka, máte malé děti a řeknete si, hele, tyjo, pořídím mýmu synátorovi malýho gekončíka. Dítěti je 5 let, super, vytáhne ho z terárka, no a vy najednou zjistíte, že gekončíkovi upadl ocas. Co budete potom dělat? No, řeknete si, aha, on mu může upadnout ocas. Ano, i toto se stává. Gekončík totiž v sebeobraně, pokud se něčeho bojí nebo je vystresovaný, tak dokáže klidně ten ocas pustit. Proto, tak jak já říkám, malí děti by gekončíky do ruky brát neměly. Ještě nemají takovej ten cit vyvinutý, no a může se stát, že ho omylem chytnou za ocas a opravdu o ten ocas přijdou. No a ocas je v prdeli. Ale nebojte, ocas je sice v prčicích, ale on mu doroste. Ne sice celý, udělá si tam regenerát, nikdy už tak nebude plnohodnotej, jako byl dřív, ale něco tam z něho mít bude. Tak co, líbilo se vám to? Sami jste si mohli všimnout, že jsou to pěkný, nenažraný mrchy. Mohla bych skoro říct, že skoro jak Honza, protože ten, co dostane na talíř, tak to sežere. Snad jste dostali odpovědi na některý z vašich otázek. No a pokud ne, tak nás nezapomeňte sledovat dál. Musíte nás ještě začít odebírat. No a já věřím tomu, že v příštích videích se k tomu určitě dostaneme, jelikož nás čeká jak na chov gekončíka. A nejenom tohleto, čeká nás toho spousta dalšího. Takže já se s váma pro dnešek loučím, mějte se zatím fajn, ahoj!